Dobré ráno, vítejte u dalšího podcastu Na dotaz s Matějem a Romanem. A dneska tady máme hosta Martina Štrupla. A Martin Štrupl je Managing Director v Ede Group, jestli jsem to řekl správně. Ano, dobré ráno. A my se o tobě chceme dozvědět trošičku více, tak zkus na začátek jenom popsat ve zkratce, kdo je Martin Štrupl, pár větama. Tak Martin Štrupl je už dneska asi normální muž ve středních letech, který po dlouhé době z biznisu potravin, FMCG, průmyslu přesedl před 3 lety tady k vám do ED Group, do světa technologií, IT, informačních systémů. No a jinak samozřejmě vedle toho si užívá několika koníčků, sportů, rodiny, už v pokročilém stavu, takže mám 2 děti, ženu, kluci už jsou 10-8 let. Žiju takovým, jako už bych řekl, oproti svým předešlým letům usedlým životem. Pěkný. Martine, jaká byla tvoje první práce? Tak pokud nepočítám takový ty part-time joby vedle práce, vedle školy, tak to byla firma strojírenská, chladírenská, strojařina. Bylo to v mém domácím regionu, odkud pocházím, protože já jsem z Mělníka, nejsem ani z Moravy, ani z Ostravy, nebo jako z Jižní Moravy, ani kde žiju, ani z Ostravy. Pocházím z Mělníka a už jako na konci vysoké školy jsem začal dělat, tehdy byly konec 90. let, takže to šlo, aby kluk ještě na výšce šel dělat nějakou relativně manažerskou pozici do středně velké strojírenské firmy, kde jsem měl na starosti nákup, logistiku a řekněme nějaký zákaznický servis pro tu výrobu a montáž chladírenské techniky. To jsi začal ale docela z hurta. Jo, tak říkám, konec 90. let umožňoval takovéhle rychlé starty. A někteří začali ještě teda podstatně agresivněji, než já bych řekl. My víme, že jsi studoval školu v Nizozemí, biznisovou. Co ti to dalo, ta zkušenost, nebo jak jsi to použil potom, tu znalost, co ses tam naučil, včetně jazyků, potom ve své další kariéře? Tak já bych to trochu poupravil. Já jsem, protože tehdy to bylo módní, já jsem nejdřív vystudoval klasicky VŠE, pak jsem ještě na VŠE pokračoval chvíli v postgraduálu. A jako primární svoji školu beru ekonomku, školu ekonomickou v Praze. No a potom během svého, řekněme, druhého zaměstnání jsem studoval MBA, ale to bylo víceméně u nás, byla to Business School of Netherlands, ale bylo to v partnerství tady, že nestudoval jsem přímo v Holandsku, ale tady. Mě by jako čistě jenom z osobního hlediska zajímalo, co byla ta motivace jako studovat dál a posouvat se, protože já ji nějak v sobě nenacházím. No já už ji taky nenacházím, ale tenkrát jsem si, jednak jsem si myslel, nebo myslel asi správně, když mi bylo tehda, já nevím, 25, tak jsem si myslel, že je potřeba ještě kromě té standardní školy, kterou má většina vysokoškoláků, ještě navázat něčím třeba ve spojení s tím zahraničím, proto to MBA partnerský. A taky to v té době si myslím bylo jako víc módní, než je to dneska. Dneska už ty MBA trošku si myslím odezněly, nebo aspoň tato jako partnerská forma. A já taky teda musím říct, že určitě jakoby konkrétnější a hlubší znalosti byly v rámci toho inženýrského studia na VŠE nebo i pak toho postgraduálu, než v tom MBA. Tam to bylo spíš o tom, že jsme se tam potkali, řekněme, zajímavé osobnosti už jakoby z reálného života, s firem a prohlubovali jsme nějaké manažerské soft skills, jo, soft znalosti, takže v tom to bylo zajímavé, ale z hlediska biznisu a ekonomie, makroekonomie, mikroekonomie určitě byly jako hlubší znalosti na té klasické škole. A postgraduál si ukončil z důvodu toho, že jsi měl tu práci, nebo že tě to nebavilo? To byla asi blbá kombinace, protože já už jsem měl tu práci a ten postgraduál byl takový už moc vědecký. Uh-huh. A já jsem jako asi nesměřoval do nějaké jako
jako vědecké kariéry. Směřoval jsem do toho klasického průmyslu, biznesu a takový ty teorie vědy, předměty, makro 3 mi nepřišly úplně slučitelný s tím tehda, co jsem dělal v té práci. Já se zeptám ještě, kde jinde si pracoval, na jakou práci rád vzpomínáš. A teď vynechme Hame, jo? Protože to bude kapitola, ke které se dostaneme později. Tak ono toho moc není, díky tomu, že jsem v tom, jednak teda nejsem tak starý. A jednak jsem v tom Hame byl 15 let, takže už jsme toho moc jako nestihneme, protože jediný, co jsem kromě těch strojíren a Hame dělal, a teď teda EDčko, tak je norská globální firma, tenkrát Norske Skog, což byl celosvětový výrobce magazínových a novinových papírů, takže to byla papírna. Jinak pro nás určitě známý Štětí, kde jako nějaká historie vývoje, SEPAP jako státní podnik, pak tam právě byl to Norske Skog, dneska je to Mondi, takže tam jsem strávil 3 roky po těch strojírnách. Tam si myslím, že jsem jako poprvé se dostal do jakoby toho opravdu globálního biznisu, protože tam jsem cestoval i do zahraničí na ty jejich dceřinné společnosti. Tam jsem měl i zahraniční stáže, měl jsem tam nějaký, řekněme, vzdělávací program v zahraničí. Dělal jsem to MBA při tom zaměstnání a zároveň to teda i končilo tím, že jsem mohl jít jakoby expat do zahraničí, ale to jsem se pak rozhodl, že ne, že nepůjdu. A ono pak teda i ta firma s příchodem nějaký krize v tom průmyslu se prodala zase do toho Mondy, tady ta část česká. No a to byl okamžik, když jsem odtamtud odcházel a šel jsem nakonec teda do Hame. A jakých získaných zkušeností si nejvíce vážíš, které si pozbíral vlastně v těch předešlých pracovních pozicích? Já jsem před pár lety dělal takový assessment, to si objednali jakoby noví vlastníci Hame, Orkla, s dvouma pánama, kteří jsou jakoby v pozici řekněme, poradců, headhunterů a těch, co dělají tyhle věci. Dneska jsou to moji kamarádi, zrovna jsem se s nima potkal teď v Praze na pivu. Oni už tam nejsou, už zase dělají každý něco jiného a oni pocházejí z nějakých pozic a s těma jsem to docela probíral, když dělali na mě ten assessment. A já si asi nejvíc vážím toho, že jsem poznal v tom biznisu různé vlastníky, různé struktury, a že se člověk umí jakoby přizpůsobit. I oni to vyhodnotili tak, že vlastně umím byť jako to nepovažuji úplně za to, co bych chtěl dělat v korporaci, velký, nadnárodní. Umím dělat pro jednoho vlastníka, což teda byl třeba původní majitel Hame. Umím dělat pro finanční investory. A to je prostě, každý chce trošku něco jiného, každý má jiný styl komunikace, reportingu, vlastně systém řízení té firmy. A já si vážím toho, že jsem zažil všechno jako asi říkám, člověk se umí přizpůsobit, ale něco mu vyhovuje víc, něco mu vyhovuje míň. My taky víme, že máš velké zkušenosti s logistikou a distribucí a pomáhá ti to nějak v řízení v tom EDE Group? Jo, tak já si myslím, že ta logistika, byť to nebývá úplně jakoby ta přestupní cesta do toho vrcholového managementu, tak je svým způsobem jako hodně takový to logický řízení od toho slova logistika a ty základní procesy, a že se to pak hodí. Prostě takhle by mělo fungovat jako většina těch procesů, že by měly být co nejefektivnější logický, neměly by být zbytečně komplikovaný, nemělo by se tam zdržovat neefektivními věcmi. Takže myslím si, že to nebyla úplně špatná cesta, protože já jsem v té logistice byl v prvním, druhým zaměstnání v Hame jsem taky začal jakoby logistika distribuce, i když tam už to bylo jako ve větším ten rozsah. No a jako říkám, není to úplně běžný z té logistiky jít na generála, ale myslím si, že to je docela jako
uplatnitelný. Tak podle toho, co jsi nám řekl, tak to vypadá tak, že jsi jako za mladá, nasával jako houba. Opatrně, za mladá. A teď, když jsi trošičku míň mladší, tak to jako všechno používáš. Jenom můj takový osobní dotaz. Máš pocit, že se pořád učíš něčemu novému a používáš to dál, nebo už jenom těžíš z toho, co ses naučil? No tak člověk se pořád učí přirozeně, nejenom, že navštěvuje nějaké kurzy. Já už jsem třeba teď jako nějakou dobu, řekněme si, dal pauzu od nějakého jako programového vzdělávání, že bych chodil k nějakým lektorům. Nevylučuju to v budoucnu, protože jako doba se mění, ale není to tak, že bych jenom jako si myslím čerpal z toho, co jsem se naučil dříve. Člověk se učí tím, že říkám zase, pracuje pro jiného vlastníka, pracuje s jinými lidmi, navíc pro mě teda v nové, řekněme, oblasti, sektoru, takže jako já nemám ambici, aby se ze mě stal jako nějaký ajťák, to asi jako i tady někteří manažeři nejsou úplně typickými ajťáci, ale určitě to je potřeba poznat, že jo, do určité míry, takže jo, pořád se člověk učí asi. Dokavať se nedostane do nějaké fáze nějakého jakoby pasivního investora nebo něco takového. Jak se dostal, Martine, z potravinářského průmyslu k IT distribuci nebo k firmě, jako skupině, která, do které spadají IT firmy? Jasné. Tak to je běžná otázka, kterou slýchávám. Je to jednoduché. Tak jako bývají ty věci jednoduché, i když se mě třeba ptali dřív, jak vznikla ideální myšlenka, nebo říkali geniální dělat třeba reklamu přes biatlon, tak i tady to je celkem jednoduché, je to o tom osobním kontaktu. Já jsem se kdysi někde, a už je to 10 let zpátky, není to v tom roce 2018-19, kdy jsem měnil z Hamé na EDčko, ale 10 let zpátky jsem se někde potkal s Hinkem Tylem. A asi jsme jako se navzájem nějak jako oslovili a pak relativně vytrvalé z jeho strany ten kontakt pokračoval v nějakých cyklech, vždycky tak jednou za 2-3 roky jsme se vzájemně otestovali, kde se kdo nacházíme. Pak jsem se samozřejmě potkal i s jinými lidmi, s jeho bývalým společníkem, s Pavlem Popělkem, i s Radimem Galvánkem, což byl tady jako nějaký předchůdce v managementu. No a už jako jsme několikrát diskutovali možnost, že bych jako šel tady do té skupiny jim s něčím pomoct. Kdysi dokonce to bylo právě i v oblasti té logistiky, když jako firma řešila nedostatečné kapacity. No ale nakonec jsem pořád zůstával déle a déle v tom Hamé. I po změně, vlastně já jsem tam zažil 3 ty vlastníky, fyzickou osobu, finančního investora a pak teda globálního stratega. No až jako když se to chýlilo v tom roce 2018 ke konci, tak jsme se zase jako viděli a řekli jsme si, že teda když už spolu mluvíme tak dlouho a já budu teď už konečně teda měnit, tak to zkusíme. No. To mám radost, že jsi nenašel inzerát na Jobsech, že to fungovalo takhle. Existuje něco, co tě v tom IT biznisu překvapilo, co není v tom potravinářském? Tak určitě je to úplně jiný. Hlavně je to jiný v tom, že tam jako tady není ta výroba, ale i v tom, že řekněme ten pojem IT technologie nebo informační technologie jsou hrozně široký pojem a existuje tady daleko víc těch podnikatelských subjektů. Ono to je daný, že i jako můžou být různé velikosti, když to ve výrobě potravin těch subjektů je omezený počet na tom trhu, musí dorůst do některé velikosti, aby byly efektivní. No a i když jsme třeba dělali akvizice v Hamé, tak to byly pořád stejné cíle, které jsme znali na těch trzích tady střední a východní Evropy, když to v tom IT se objevují, prostě ty firmy rostou, padají, prodávají se, jako ten transakční biznis je daleko jakoby pestřejší, rychlejší. Jo, takže tady jako asi nikdy nemůžu říct, já si myslím, že za tu dobu jsem se mohl k jakýkoliv firmě na
tady těch trzích, nejenom Česko, ale i ty, kde jsme působili, Rusko, Rumunsko, Slovensko, Maďarsko, tak jsem se k ní mohl nějak kvalifikovaně vyjádřit, znal jsem je. Znal jsem i ty většinou majitelé nebo ty řídící lidi. To absolutně v tom sektoru nikdy nemůžu podle mě obsáhnout a říct, protože těch firem je jako daleko víc a je to živější. Říkám, vznikají, umírají. Jo, a to se i říká, že ten potravinářský biznis je takový stabilnější, možná pomalejší, ale zase jako méně náchylný různým výkyvům ekonomiky, když to tady se pořád jako něco mění, děje a těch subjektů je prostě víc. Mm-hmm. Zajímavý. Ty jsi v potravinářském průmyslu platil, nebo byl jsi velmi známá osobnost, měl jsi spoustu kontaktů. Jaké to bylo, když jsi přišel do toho IT a otázka jakoby navazující k tomu, měl jsi tam nějaké kontakty nebo jsi to všechno musel vybudovat od znova? Tak to je jako věc, kterou úplně jako zatím jsem ještě nedokončil, si myslím, protože pořád je to znát a je to, jak říkáš, já už jsem byl asi jako jeden z nejznámějších lidí v potravinářském průmyslu, byl jsem v představenstvu potravinářské komory, v hospodářské komoře, ve všech těch institucích i jako ve styku samozřejmě s ministerstvem a tak dále. A nejenom na českém trhu. No a v IT, jak říkám, neználek jako v nové oblasti. Nicméně některé ty kontakty si sebou člověk nese, protože některé nejsou jenom vyloženě jakoby potravináři, ale je to třeba finanční sektor, poradenství, právníci, jo, takže tyhle ty lidi, s kterýma člověk dělá nebo má nějakou spolupráci z pozice šéfa potravinářské firmy, zůstávají. Jo? A k tomu je potřeba obměnit tu oborovou strukturu. A to určitě ještě, jako byť už jsem tady 3 roky, tak určitě ještě jako jsem nestihl. A liší se to třeba i procesy nebo vůbec jako přístupem k té práci? Je tam něco specifického, jakoby edečko a to potravinářství? Tak chybí tady ta výroba, jo. Tam jako a to mi třeba i jako trošku opravdu jako i osobně chybí, že tam to nemáš pod kontrolou. Tak tady ten proces je zúžený na určitou fázi toho životního cyklu výrobku, kdežto tam, že jo, já jsem a teď je to ještě horší, jo. Suroviny se musí nasmlouvat ze zemědělci. Takže to je ta prvovýroba, pak jako se musí použít nějaká logistika, pak se to jako zpracuje v tom výrobním procesu, pak je zase nějaká logistika, dovezete to k těm zákazníkům, pak se musí teda jednat s těmi řetězci, což jako není úplně populární. A ono i v tom IT teda jako ty značky a ty globální firmy nejsou nějak úplně jako friendly, takže myslím, že tohle je dost podobný. No. Ale celý ten proces je asi jako v tom IT, řekněme, kratší, než je v té výrobě. No. Ještě než odejdeme od Hame, jedna otázka. Za tvojí éry vznikaly reklamy s Bolkem Polívkou. Potkal jsi s ním? Potkal jsem se s ním, ale to bylo, jako řekněme, když já jsem tam byl na začátku, to jsem já nevymyslel, že to bude Bolek Polívka. To vymyslel jakoby první nebo zakladatel a první majitel Hame, Leoš Novotný. A asi to v té době si myslím bylo stejně geniální, jako pak přišel geniální biatlon a mezi tím ještě byl geniální hokej, ale každý řekněme, ten mediální komunikační styl do té veřejnosti byl poplatný té době. A už třeba, jako já jsem třeba na konci s tím Bolkem Polívkou nepokračoval, protože si myslím, že už to jako, že už ta firma to přerostla, už jsme potřebovali trošku jiný styl komunikace a hlavně zasáhnout i jinýho klienta a víc trhu. Pamatuju si, když jsme byli mladší a viděli jsme reklamu s Bolkem, s tím prstem, tak jsme to všichni zkoušeli. Já bych měl ještě jednu doplňující otázku. Ty jsi tady zmínil, že jste v Hame expandovali jste na různé trhy. Jaká tohle to byla zkušenost? Protože přece jenom každý trh má svou mentalitu, jsou tam jiné zákony, jsou tam jiní ti jakoby klíčoví lidé, s kterými musíš jednat. Jaké bylo toto?
Tak pro mě to bylo v té době určitě jedno z nejzajímavějších, řekněme, oblastí, kterou jsem řešil. A já jsem ji začal řešit už ještě, než jsem se stal jako generálem Hamé, už jako v té pozici šéfa logistiky a distribuce. A bylo to prostě fakt jako, a bylo to až do konce, ať už to bylo přes akvizice, nebo to bylo i třeba jednání s vládou, jako jsou tam takový zajímavý samozřejmě věci. Jeli jsme v podstatě zakládat firmu a procesy logistiky, výroby do Ruska, a pak jsme koupili trojku na rumunském trhu, zase jsme tam jako jeli budovat ten rumunský trh. Těch zemí bylo několik a třeba na konci taková zajímavá byla, že jsem měl nějakou návštěvu z Kuby tady přes ministerstvo a domluvili jsme v podstatě takový joint venture s kubánskou vládou. Nicméně to už bylo za doby té norské globální firmy, která úplně jako tomuhle, řekněme, nechtěla rozumět, že bychom měli joint venture s kubánskou vládou, byť velmi výhodný, řekněme, garantovanou nějakou exkluzivitu, monopol v některých kategoriích na kubánském trhu a zase samozřejmě nějaký suroviny recipročně, takže to se pak nerealizovalo, což je podle mě škoda a plno jiných věcí. Samozřejmě, když jsem chtěl dělat biznis s Iránem, v době amerických sankcí na Irán a já jsem jim říkal, jako tady jako mě nezajímají ty americké sankce, já jsem tady v Česku a ten biznis je výhodný pro tu firmu, tak to samozřejmě už taky za toho globálního vlastníka se jako nesetkalo s pochopením. A to bylo asi si myslím jeden z důvodů, proč jsem jako i v té firmě skončil. Zajímavý. Posuneme se k ERE Group asi. Jdeme od Hamé pryč. Já už šel dávno. Byť se s některými lidmi pořád setkávám. Do ERE Group spadá spoustu firem. Některé s podobným zaměřeními, některé s trošku odlišnými. Jak se tohle řídí, když tady máme od IT distribuce přes logistickou firmu, přes IT vývojářskou firmu, po marketingové agentury a tak dále? Tak mě právě tenhle ten prvek na tom baví. Mě by asi jako nebavilo, kdyby jsme měli jenom tu distribuční firmu. Jo, kdyby bylo třeba jenom EDčko a DNSK, byť je to jako každý trošku jiný, tak to by mě asi nebavilo, protože to je jako už něco, co je příliš zaběhnutý a jede to jako relativně ne samo, ale prostě mě právě na tom baví ta nějaká multispektrálnost toho biznisu. A zase jako je to vlastně i moje role, protože když jsem sem přišel, tak to byly, jednak těch firem nebylo tolik v tom roce 2019 a jednak v podstatě to byly i nějaké izolované podnikatelské subjekty, každý měl svůj management, svoje KPIčka a řešil si svůj biznis, byť tady byl na trhu dlouho a ty firmy nebyly moc propojené, bych řekl. Takže jako moje role je jednak rozšířit tu skupinu, diverzifikovat ji, samozřejmě zase se to nesmí přehnat, proto jsme si s Hinkem řekli, že řekněme těch směrů bude 6, maximálně 6 a všechno ostatní musíme zavěšovat do těch 6 pilířů, protože jinak by to bylo neuřiditelné a už by to jako, že nemůžeme jako, nebo nemůžeme, no můžeme, ale jako efektivně si nemůžeme říkat, že jsme lídři v IT a v technologiích a zároveň třeba v energetice. Takže by to měly být nějaký omezený prostor, dobře definovaný, ale potom by se mělo využít těch synergií, měly by se ty firmy komunikačně, zaprvé komunikačně propojit a pak i biznisově propojit. A o to se snažíme. Nejde to úplně hladce, rychle, ale myslím si, že za ty, řekněme, 3 roky se udělala nějaká cesta a že dneska si můžeme začít říkat skupina. Takže jestli jsem to správně pochopil, tak tvoje role je hledat nějaké synergie mezi těma firmama, nějak je společně řídit. A druhá je starat se o ty nové akvizice. Mě by zajímalo, naslouchá ti v tom Hynek, poslouchá tvoje rady? Já si myslím, že určitě. Tak on taky jako je, že on není exekutivec, on je vizionář, nebo je už v té roli, já nevím, jestli někdy byl v té exekutivní, ale jeho role je úplně jiná
a myslím si, že on přichází s nějakými nápady, já přicházím s nějakými nápady a navzájem si je korigujeme. Jo, a myslím si, že jako ten překryv je minimální, protože říkám, jako on už nemá ambici ty firmy jako řídit operativně, exekutivně. Mm-hmm. Martine, firmy v ED Group jsou více nebo méně rozdílné. Každá má to svoje pole působnosti trošku někde jinde. Hledáš nebo nacházíš tam nějaké synergie, kde ty firmy mohou spolupracovat nebo mít společný cíl? Tak asi to není úplně, že by všichni museli spolupracovat ve stejné oblasti, ale většinou, já nevím, takovým propojujícím prvkem teď, že jsme šli do toho digitálního marketingu, do online komunikace, tak to si myslím, že je propojující prvek, který se může stát benefitním pro všechny ty subjekty v podstatě. Jo. Tam to platí jako plošně. Zase naopak, to je takový jako kreativní, pak takový jako další, který platí pro všechny, jsou určitý jako finanční transakce a finanční řízení těch firem a controlling, tak v této oblasti zase jako se to dá propojovat jako napříč tím portfoliem. No a pak jsou věci, to je takzvaný ten cross-sale, vůbec, aby si mohli pomoct v rámci zákaznických skupin nebo kontaktů, tak to už vždycky je spíš jako jedna, dvě mezi sebou a už se to nedá dělat plošně samozřejmě. Takže takovýhle jako oblasti je tam víc a samozřejmě celá oblast jako marketingu té skupiny a těch firm je propojitelná, PR, že? Ty firmy nebyly moc známý, každá byla známá jenom úzce v tom jako biznisovým směru, kterým podnikala, takže teď je jako náš úkol to trošku pozvednout, řekněme, na odbornou veřejnost. Spojit ty rybníky, kde si všichni hrajeme. Má to nějakou jako přímou výhodu to, že máme IT firmu vlastně na cokoliv v holdingu, kterou vnímáš? Jo, já si myslím, že jo a že určitě i v tom světě to je čím dál tím důležitější, že vlastně umíš nabídnout jakýkoliv řešení. Jo. Potkáš, jdeš tam kvůli, já nevím, nějakému softwaru, umíš udělat i to ICT, umíš jim to dodat z té distribuce, ještě jim třeba jako nabídneš pak ten online marketing, jo, tak jako většina těch zákazníků, pokud to nejsou už jako giganti, kteří mají specializovaný týmy na každý ten obor a stejně si to nějakým způsobem už řeší, tak řekněme ten běžný segment, tohle to si myslím, že ocení. A nějaká protiváha k tomu, setkal ses někdy s tím, že to může být i nevýhoda? No tak ano, máme zákazníky, kde máme určitý jakoby finanční obrat a jít tam jako s dalšími službami už je limitující, protože oni říkají, už jste u nás moc velký, jo? Tak pak je potřeba zase to třeba přesměrovat na jiný ten subjekt a jsou tam určitě tyhle ty jakoby nelogické limity, to jsou takový ty spíš jako to už to za jako je o nějakých těch korporátních pravidlech, které ne vždycky jsou právě logické, ale myslím si, že ty plusy převažují výrazně. Já bych se vrátil ještě k těm marketingovým firmám. Vlastně do skupiny distribuce, logistiky, servisu, IT vývoje vlastně přibyly firmy Priya a DarkSide, které se vlastně myslím, že letošním rokem spojily v jednu firmu DFMG. Jak vám to do toho zapadlo? Nebo jak jste na to přišli, že tohle je ta správná cesta? Tak začalo to s Priou, protože ty majitele Prii, bývalé majitele dneska už, jsem znal ještě jakoby z Hamé. Navíc jako ta firma vznikla ve Zlíně, takže v tom našem regionu. No a vlastně to byla věc, o které jsem začal jednat. Ještě jsme nebyli úplně jako domluvený, že budu tady v EDčku a už jsem jednal s Priou, takže jsem i zvažoval třeba, jestli si to nepořídím sám, jestli do toho nevstoupím. No a pak jsem se domluvil s Inkem a říkám, no tak hele, ještě tady mám tadyhle tu firmu, jestli to teda nechceme do skupiny.
A k tomu hned jsme začali jednat s Darksidem a dneska je tam ještě jako nějaký podíl v Insiders. Takže myslím si, že to do sebe jako hodně zapadá a hlavně se ukázalo, že jo, díky i tomu, že zejména třeba EDčko dělá jako hodně těch marketingových služeb, teď to učíme i tu DNSku a ostatní, tak si myslím, že to je takový jednak propojující prvek a jednak je to nějaká přidaná hodnota k těm, řekněme, core službám logisticko-finančním, obchodně jakoby působení v distribuci, ještě k tomu dělat ty marketingové služby. A ten zákazník to jasně chce, že jo, protože má potřebu, aby jsme uměli působit na ty subjekty, které jsou na konci. No. A kdyby si měl říct asi aspoň jeden příklad, kdy nám to jako výrazně pomohlo, že máme DFMG ve skupině, třeba při nějakém projektu nebo novým distribučním kontraktu? No, spíš než nový distribuční kontrakt, protože tam úplně nemám přehled, jak přibývají ty značky, ale určitě i ty nové značky, vlastně když je teď akvírujete v uvozovkách, tak jim rovnou nabízíte i ty marketingové služby a samozřejmě to je něco, co nás možná odlišuje od té konkurence. Ale dneska si myslím, že se rozbíhají projekty s těmi velkými značkami, jako je ať u HDčka, tak u DNSky, u HP děláme marketingové služby, u Dellu děláme marketingové služby, u IBM děláme nějaké marketingové věci, jo. Takže jako, už spíš jako s Huawei děláme marketingové věci, už spíš jako si myslím, že není moc těch větších značek, kdyby se nějaká marketingová služba nedělala. Jo? To si myslím, že je dobře určitě. Já bych na to navázal. Jakým způsobem hledáte další potenciální firmy k akvizici? Podle čeho se rozhodujete? Ty jsi tady naschýnil, že máte nějakých 6 pilířů, ale jakým způsobem ten proces funguje? Já vidím dva streamy. Jeden je samozřejmě daný tím, že jak na mě, tak na Hinka nebo na ostatní lidi přes banky, přes poradce, přes právníky chodí celá řada jakoby nabídek nebo nových příležitostí k akvizici. To je taková ta pasivní cesta. Některé z nich prostě prověříme, některé jako se nám líbí, tak s nima pokračujeme. Ale vedle toho i programově, že jsme si třeba, já nevím, roka půl zpátky, jsme si řekli, že Elinx je moc malej a nehraje jako pro nás zajímavou roli v tom softwarovém biznisu a že je to zajímavý biznis, který zase je doplňující do toho našeho portfolia, že jsou tam lepší marže než v té distribuci. Takže jsme si řekli, že chceme Elinx rozšířit a že nemůžeme čekat, až vyroste, byť jako se snažíme i, aby ty firmy organicky rostly. Tak dokonce jsme přes jednoho poradce si nechali udělat nějaký scan toho trhu, co je na trhu za subjekty, kteří se chtějí bavit. A programově jsme je oslovovali, jezdili jsme tam na ty návštěvy, jo, a z toho řekněme, jako vzniká nějaká příležitost. Takže tohle je ta řízená cesta. A já ještě jako k tomu dodám, že za mě to nejde. Když byste to chtěli dělat čistě organicky, tak musíte mít jakoby na to super management a dostatek příležitostí na trhu a trvá to dlouho. Takže tou akvizicí se to většinou jakoby akceleruje a je to i jako zdravý prvek. To je taková jako ještě i zkušenost z toho bývalého biznisu, že je dobrá ta kombinace. Prostě když ta firma jede jenom čistě organicky a nemá ty externí vstupy, nemá to, že zažije jiný management, jinou firmu, tak jí to jako neobohacuje, takže tam je tohleto a samozřejmě jako urychlení toho růstu. Ale zase naopak, kdyby ta firma čistě jakoby akvírovala jednu firmu za druhou a neuměla organicky růst, tak většinou jako neumí ani
Ono by to vždycky nemělo být 1+1=2. Ono by to mělo být něco ještě navíc. Měli byste umět jako s tou firmou udělat nějakou přidanou hodnotu navíc na obě strany. A pokud ta firma samotná, ta mateřská, neumí organicky růst, tak většinou neumí ani jako akcelerovat ten biznis té akvírované firmy. Takže je to potřeba, aby to bylo v nějakým vyváženým vztahu a taky je potřeba, aby se to nepřehnalo, protože my tady většinou máme firmy relativně se štíhlým managementem, takže nejsou schopni dělat víc těch transakcí třeba za rok. A je to výhoda nebo nevýhoda tím, že mají menší management ty firmy, které... Já si myslím, že je to zase z větší části výhoda, protože samozřejmě jednak je to ekonomický výhoda, protože široký management rovná se víc nákladů, rovná se složitější procesy a zdravá firma dneska by měla být jako efektivní a mít relativně štíhlý ten management. Takže já jsem zažil i v těch korporacích, že se jako tlačilo mít nějaký jako A tým, B tým. Jo. Většinou stejně to naráželo na to, že všechno dělal A tým, protože na B tým nezbylo dostatek kvalifikovaných činností, takže z toho byli jakoby otrávený a jako úplně se mi tato metoda, jako ona jde dělat, když už ta firma je hodně velká. Ale jinak si myslím, že to není úplně dobrá cesta. A ty už to tady nastínil. Jak funguje vlastně tvá spolupráce s Hinkem Tillem, vlastně majitelem ED Group? Jak to máte rozděleno, ať už co se týče řízení těch firm nebo případně těch akvizic? Pardon. Tak exekutivně to dělám já. S Hinkem se jako pravidelně, řekněme, já nevím, jednou týdně vidíme nebo si voláme, aby jsme se sladili, to je hodně důležitý, aby jsme se sladili, aby jsme působili na ty managementy, řekněme, jednotně, protože ta naše role je jiná, ale neměla by jako být v nějakém konfliktu. To si myslím, že se jako z 90% zatím daří. A jako už jsem říkal, nemyslím si, že Hinek typově a jako i svými ambicemi chce mít roli exekutivního řízení a já zase jako asi ještě pořád jako jo, protože mě nějaká ta jako čistě vizionářská nebo akademická role úplně nesedí asi. Takže si myslím, že to je nějaký jako přirozený doplnění a navíc jako Hinek je často i v zahraničí, jako díky jako cestování a svým zájmům, takže jako já jsem zas momentálně jako já jsem dost cestoval předtím, takže teď jsem jako víc tady. Takže říkám, myslím si, že to celkem jako funguje. Takže v doslovném slova smyslu nejsi zase tak usedlý, jak jsi říkal. No teď si přijdu jako, že jsem výrazně usedlejší, než jsem býval teda. Jako cestování Praha, Brno, Ostrava. No jasné, ale tak já jsem dřív to měl nastavený tak, že jsem týden byl v Česku a týden jsem byl, nebo týden, jako vždycky jsem třeba vyrážel, pondělky jsem udělal porady a od úterka do čtvrtka jsem byl někde jako v zahraničí, jo, v Rusko, Rumunsko, Maďarsko, jako ty státy, kde jsme měli nějaký biznis nebo ještě jako i někde jinde. Takže jsem zase, abych jako, že už jsem v té době měl rodinu a děti, takže aby to nebylo úplně jako, že mě nevidějí, tak jsem to dělal tak, že týden jsem byl v Česku a týden vždycky jsem ty 3 dny obětoval nějakým. Právě to bych se ptal, jak to vnímala manželka? Tak jako já si myslím, že v té době... Já se omlouvám za to, no otázku na ten kvíl, na ten kapleně. To je správná otázka. Já nemám úplně jakoby benevolentní manželku v tomhle tom, že by akceptovala, že jako moje role je jenom čistě ekonomická. Takže jako určitě tam byl tlak na to, abych byl víc doma, ale v té době jako zase tím, že jsem byl v nějaký pozici a ta firma rostla, tak v tomhle režimu si myslím, že to bylo jako akceptovatelné. A teď jsem jakoby, říkám, teď jsem, byť cestuju jako Ostrava, Praha, Zlín, a občas Bratislava, tak je to jako většinou maximálně jsem, já nevím, jednu, dvě noci v týdnu, většinou teda v Praze a jinak se vracím domů do Horského Hradiště.
Což je trošku excentrický, ale to je daný prostě tím, že jsme si vybrali, že tam zůstaneme bydlet. A ještě se vrátím jenom k těm akvizicím. Poslední otázka k tomu. Můžeš říct, na čem zrovna třeba aktuálně pracujete? Nějaký takový jenom náhled? No, nemůžu říct tu firmu, to se vždycky může říct, až se to podepíše. S tím mám i jako blbou zkušenost z dřívěška, kdy jsme jako kdysi něco prozradili dříve a byl to zahraniční subjekt a pak z toho sešlo. Takže pracujeme teď, jsme si myslím hodně daleko s DNS-kou na jedné dceřiné společnosti, která by měla zase rozšířit trošku v oblasti softwarových služeb s nějakou přidanou hodnotou v Čechách, takže tam bychom měli mít dceřinku s DNS-kou. Pak teda Elinks by měl mít sestřičku nebo firmu trošku v jiném, protože Elinks hodně dělá logistiku, obchod, tak trošku v jiném segmentu, ale je to vývoj softwaru s produktem. Tak na tom pracujeme, jako řekněme, ve fázi due diligence. A pak ještě pracujeme na Slovensku s jednou firmou, kde bychom rádi, aby to byl takový nějaký prvek, který nás významněji posune, protože dneska jakoby naše role na Slovensku není tak dominantní jako v Česku, takže rozhodně potřebujeme na tom Slovensku posílit něčem rostoucím. To je super. Tolik informací jsem ani nečekal. Já taky jsem si říkal, jestli na to vůbec padne odpověď. Mě tady měl asi jednu z posledních biznisových otázek. Poslední dobou se zvažuje, že by se v Česku od nějakého roku 24 mohlo zavést to, že firmy můžou vést účetnictví v eurech. Ty jako vysoce postavený manažer se zkušenostmi z různých oborů, bereš tohle jako pozitivum nebo spíše negativum? No, záleží, pro jakou firmu to je. Obecně jako ještě do nedávna jsem nebyl úplně příznivec přijetí třeba eura pro Českou republiku. Myslím si, že spíš jako převažovaly výhody nemít euro, mít vlastní měnu. Ale teď se to dramaticky mění. Jo. Teď jako s touhletou specifickou situací, která je teď, se to dramaticky mění. Takže se může ukázat, že to přijetí eura je jako potřeba třeba zrychlit. Ale říkám, teď je taková jako hodně živá doba, takže se to ještě může jako různě zamotat. Co se týče těch firem, tak jednoznačně pro firmu, která má zahraničního vlastníka nebo má významný zahraniční klienty, je hodně exportně orientovaná, tak to považuji za určitě benefitní, nebo působí na více do trzích, tak určitě jako vést účetnictví v jedné měně a prostě to je určitě benefit. Myslím si, že ED Group to ještě úplně nepotřebuje, že to třeba přijde, ale že by jako teď jsme to prostě, jako by to asi skončilo v nějaký duálním systému koruna euro. A samozřejmě je tady teď tlak tím, jak jsou vysoké sazby úrokové na koruně, víc toho financovat v eurech nebo v dolaru, ale tam není podmínka, že jako kvůli tomu by se mělo jako měnit účetnictví. Jo? Takže obecně asi jako ta možnost určitě, aby si ta firma vybrala, je pozitivní. OK. Já jsem taky slyšel, že moc rád hraješ golf. Je to pravda? No. Dostal ses tomu přes biznis, nebo tě to prostě nadchlo ten sport? Já jsem začal hrát golf přes biznis. Začal jsem ho hrát někdy v roce 2008-2009, něco takového, takže už ho hraju docela dlouho. A myslím si, že to moje hraní už je jako za zenitem. Jo. Nebo jako minimálně ve vyjádření jako výkonnosti handicapu je za zenitem. Protože někdy, když jsem hrál, já nevím, třetí, čtvrtý rok a fakt mě to nadchlo. Nadchlo mě to, jako, že mi to šlo a že jsem tam potkával zajímavý lidi, viděl jsem krásný místa. Cestoval jsem za tím golfem, tak jsem jako hrával podstatně častěji a jezdil jsem na víc turnajů a byl jsem výkonnostně někde jinde.
Pak mě to trošku omrzelo, on ten golf jako znamená, jako ten turnaj znamená celý den, že jo, někam cestuješ, pak hraješ 6 hodin, 5 hodin, 6 hodin hraješ, pak zase cestuješ zpátky, takže si myslím, že už je to jako ve výrazně jiném módu a neřekl bych, že golf je, určitě golf není prostě sport číslo 1 pro mě. Dneska hraju jednou za 14 dní, už tolik necestuju, už si vybírám jako ty bližší destinace. V zimě už skoro nejezdím za golfem, jak jsem dřív jako jezdil, takže jako už je to úplně v jiném módu. A tak zase je to skvělá příležitost domluvit nějaký jako nový biznis. Je to tak? Nebo... Jo, je to tak. Je to jednoduše i tím, že na golfu si hned s každým tykáš a jdeš s ním, jako on ti neuteče, že jo? Když ho máš v tom flightu, tak pět hodin tě musí poslouchat. Jo? Takže jsou tam takový přirozený jevy, který tomu napomáhají, většinou si tam vyměníš ty kontakty, když tě štve, tak už ho nikdy neuvidíš. Jo, je to něco, já ještě dělám, jako, tam je to ještě horší, ještě dělám yachting, nebo jako jezdím mám jako kapitánskou licenci, takže si vybírám posádku a jedu s ní. Dneska už teda jenom, dřív jsem jezdil třeba dvakrát, ale teď jednou za rok jedu na týden a tam je to ještě horší, protože tam ti neutečou ty lidi celý týden z té lodi. Ale... To máš super vyřešeno, ty jo. Na golfu začne. Pozve je na jachtu. No ne, na tu jachtu teda, jako tam to není o biznise, tam si zvu kamarády a přátelé, protože tam samozřejmě, když se ukáže, že tam někdo nezapadne, tak je z toho jako problém ten týden, že jo. To jsem jednou zažil a to není dobrý úplně. To pak mají otrávený všichni, takže to nepovažuji za biznesovou akci. Ale ten golf tak asi funguje. A na jachtu jezdíš primárně třeba Chorvatsko, Itálie, nebo primárně, někde dál? Primárně Chorvatsko. Byl jsem i jinde, byl jsem jako třeba v nějakým jako zahraničí, jsem si půjčil loď, ale nebo jako zahraničí, myslím, Karibik nebo jako Indický oceán. Ale to Chorvatsko je geniální, to prostě jako není překonaný zatím, protože v Chorvatsku je hrozně moc ostrůvků, jo, je to pestrý, je to jednoduchý relativně, je tam vybudována infrastruktura. Problém jediný je, a je čím dál tím horší, že je tam těch lodí moc. Takže přirozeně, tak já to považuji za jednu z nejlepších destinací na ten jachting, ale už je tam jako těch čátrovek a těch lidí je tam moc, takže já nejezdím teda v sezonu, jezdím, třeba jsem byl v dubnu nebo na konci září, jezdím na přelomu září, října, ono i víc fouká, je tam bejvávalo tam těch lidí míň, ale už loni se mi stalo, že i na konci září byl problém jako s kotvením na vodě jako v zátoce. Zažil jsi někdy na jachtě nějakou kritickou situaci? Jo, moc. A dokonce jednou jsme měli sezonu, že se nám pokazilo úplně všechno. Pokazila se nám nejdřív navigace, to je takový ten plotr digitální, který že vidíš, takže jsme jeli na mobil, jako několik, asi 2 dny jsme jezdili jako přes mobil a mapy. Nebyl tam ten Garmin nějaký velký. Pak se nám pokazila kotva, takže jsme nemohli kotvit, takže jsme jako vždycky zastavili na motor, vykoupali jsme se, na noc jsme vázali bojku. No asi jako největší zážitek bylo, když jsme se v noci, jako jsme jeli, byla bora, že jo, jako bouřka, tak jsme jeli do mariny, aby jsme se schovali, pak už nás to tam nebavilo, tak jsme vypluli asi jako o den dřív, než jsme měli a ještě byly vlny a v noci jsme se utrhli z té bojky, to nám nefungovala ta kotva ještě navíc, takže jsme se utrhli v noci, to přeřezalo ty lana. No a naštěstí jsme s kamarádem se zbudili a měli jsme to na správnou stranu, že nás to nehodilo na skálu, ale jako do moře a to. Takže. A to bylo všechno během jedné výšky. Tohle bylo, ty tři věci byly během jedné výšky. No. Ne, no, to s tebou nikdy nejde. Musí se vybrat tu správu. A třeba loni jsme měli úplně, to bylo takový divný, se nic nestalo, jako vůbec, jako i počasí, jako bylo takový nudný to bylo. Máš nějaký oblíbený přístav v tom Chorvatsku? Poslední dobou si půjčuju loď, protože já nemám loď svoji, že jo, půjčuju si normálně čártrovku a půjčuju si to už asi po čtvrtý z jedné maríny Biograd na moru.
Takže doporučení, jo? Jo, ale jako ono je to hodně srovnatelné, ty služby si myslím. To je spíš o tom, kam chce člověk plout, jo, jestli jako chce na Kornaty, nebo chce zase naopak dolů na ty velké ostrovy. Jo, tak podle toho si vybrat. A taky jako jak dlouho tam jedeš, jo? Tady k tomu Zadaru se jede, já nevím, 8 hodin a dolů se jede klidně 12, jako autem, když tam jede. No, to mě čeká, no. Vůbec se na to netěším. Good luck. Já bych k tomu golfu měl ještě jednu otázku, nebo spíše navazující. Golf byl brán za to, že se tam dělá business. Existují dneska už nějaké další sporty, u kterých je to tak jako profláklé, rozšířené? Tak nevím, jestli je to profláklé, ale já jsem jednu dobu hodně, protože mě sport baví a dělám různý sporty, tak když mě někdo pozval na schůzku, protože jsem byl spíš jako v roli, že mě lidi jako zvali na schůzky, že chtěli jako něco, tak jsem, než se potkat někde na kafe, na oběd, tak jsem říkal, tak co hraješ, jako, co si půjdem zahrát, jako, tak jako, jo, jasný, golf je moc nadlouho, takže tam ne, tak jako klidně za mnou jezdili obchodní partneři, a šli jsme hrát tenis, nebo jsme šli hrát badminton, squash, jo, jako. Teď už to není tolik, ale dřív jsem to takhle praktikoval. A pak jsme si dali pivo. A je to určitě zase, ten vztah je pak úplně jiný, než když jdete jenom na ten oběd. Jo. Prostě když si s ním zahraju, samozřejmě nesmím to přehnat jako výsledkově, ale když si s ním zahraju tenis nebo něco, tak a pak jdu na to pivo, tak je ten vztah jiný. Pauza. Strašně jsem se držel. Já jsem to viděl taky. Jsem to říct, já jsem to ještě. Když jsem ráno parkoval před firmou, tak jsem si všimnul tvojeho auta. Teda prozradím, že máš Porsche, ale mě by zajímalo, jak to s auty máš? Máš jako vyhraněnou značku, že jako líbí se ti to, nebo ti to bylo přiděleno? Jaký máš vztah autům? Tak přiděleno mi to teda nebylo, ale musím teda upozornit, že mám rodinné Porsche, nemám žádného sportáka, mám Cayena SUVčko, mám už třetího a v podstatě v tom jezdím 11 let, už jako postupně. A jako jo, mám tu značku rád, vždycky jako na ní byl spoleh, je to si myslím dobrá kombinace nějakého sportovního projevu jízdy a toho, že potřebuju prostě auto na ty svoje koníčky a rodinu. Takže tady je, já jsem jako zatím jsem se nesetkal s ničím, co by tak dobře jako propojovalo tyhle dvě věci, ale jako do klasického třeba jako bych se nesoukal, už ne, dneska i jako vzhledem k jízdnímu komfortu a zádům a já jezdím docela hodně, teď zase paradoxně jezdím víc, než jsem jezdil dřív na kilometry, protože většinu toho objíždím autem, předtím jsem jako víc lítal třeba. Takže jsem se nechal třeba zavíst na letiště a moc jsem toho nenajezdil, nebo po republice něco. Teď najedu 40 až 50 tisíc kilometrů ročně, takže samozřejmě přirozeně k tomu vyžaduju nějaký komfort, což znamená zejména jako vzduchové odpružení, aby z toho člověk nevylez celý zlámaný. Já mám dny, kdy třeba v tom autě strávím 6 hodin, jo. Když jedu jako do Prahy, pak ještě někam. Jo. Většinou teda se snažím nejezdit jako Prahu ve stejný den tam a zpátky. Mám rodiče na Mělníku, takže třeba ne vždycky jsem na hotelu, ale zajedu si za nima na Mělník, ale i tak prostě s dnešní bohužel infrastrukturou a stavem se stane, že 5-6 hodin denně, nebo ne každý den, ale někdy se to stane a proto jako je to opravdu i pracovní prostředek, jak zejména. To my známe, že cesta do Bratislavy 3 hodiny a zase zpátky v jednom dní. Jaké bylo tvoje první auto? Moje první auto bylo, mi ještě nebylo 18, nebo vlastně čekal jsem, až mi bude 18, byl jsem ve čtvrťáku na Gimplu
a šel jsem si koupit potají, aby o tom rodiče nevěděli, do bazaru tenkrát, myslím, že to byla Lada. Lada to byla určitě a myslím, že to označení byla 2105, takový ten hranatej žigulík. No. Vidíš to, a to se dneska přesně nemůže stát, tenkrát byla taková punková doba, ty 90. A dneska si představ, jako že by ti syn dotáhl v 17 domů auto, jsem si potají koupil tati. No, tak jako já si myslím, že ještě klidně se to může stát i dneska. A jak si to auto z toho bazaru odvezl, když si neměl řidičák? No ne, já jsem právě čekal, až mi bude 18 myslím, že jsem i odmaturoval v té době a s nějakou tehdejší přítelkyní jsem šel do toho bazaru a přijel jsem tím autem, že jo, jako velký borec. A jak to s autama máš? Jsi takový jako petrolhead, jako je třeba Martin Lukánek u nás, nebo to bereš jako prostředek, který tě dopraví z bodu A do bodu B, ale musí to splňovat nějaký nároky na komfort? No, já si myslím, že je to něco mezi, že jako zase nejsem žádný, že bych navštěvoval nějaký jako srazy a byl to můj koníček, to ne. Jako, takže asi převažuje ta praktická stránka a to, aby to, jak říkám, aby to bylo komfortní, abych se do toho vešel, aby mě to co nejméně jakoby omezovalo, když jedu třeba na víkend s dětma, s nějakým s kolama, s lyžema a to, aby to bylo 4x4, aby mě to neomezovalo ve sněhu, protože jezdíme hodně nahory, občas jako i někde v terénu, no a aby to mělo prostě ten komfort, protože občas už mě bolejí záda, tak abych to nějak eliminoval. Kam nejraději cestuješ, Martine? Ať už asi primárně na dovolenou, víme, že Chorvatsku, ale když se odpustíš od jachty v Chorvatsku, tak nějaká oblíbená destinace? Tak je pravda, že tu jachtu pořád ještě, byť už to taky jako není něco novýho pro mě, takže to trošku odeznívá, ale pořád to beru jako top dovolenou, že se tam člověk nejvíc vyrelaxuje, když si jede prostě sám někam na volný moře nebo do zátoky, ale kromě toho já mám rád hory a jezera, takže já jsem cestoval třeba hodně tím, že jsem měl dvakrát v historii jakoby skandinávské vlastníky, jednou to byly Islanďani, jednou Norové, tak jsem cestoval i tyhle severské země, ale tam je fajn teda jako jezdit v nějaký omezený časový úsek v létě. I jsme tam jezdili na lodi třeba v těch fjordech, to bylo taky krásný určitě, takže to doporučuju, no ale jinak jako jezera severní Itálie, Rakousko, jako to je pro mě třeba víc než jet někam k moři. No. Zajímavý. Já mám možná takovou ještě otázku na závěr, vtip asi chtít nebudem, ale jsme v IT distribuci, pracujeme hodně v IT, mě zajímá, jaký máš vztah ještě k IT celkově a pokud je jako nějak výrazně kladný, máš nějaký produkt, který tě v IT hodně baví poslední dobou? No já jsem jako, nejsem úplně fanoušek, nebo nemusím si kupovat každý nový hit, který přijde na trh. Jo, jsem spíš jako pasivní uživatel. Myslím si, že... Nicméně jako já jsem třeba některé věci určitě začal užívat až s nějakým jako... prostě s časovou prodlevou a teď třeba jako mě baví i chytrý hodinky, jo, který jsem si teda koupil relativně jako slušný, ale až v podstatě loni, jo, tak ty mě momentálně možná baví, že mi to ukazuje, jak sportuju, jak spím, to, takže to jako... A používáš je na práci nebo primárně na volný čas a sport? Ty používám na volný čas a sport, ty ani do práce nenosím. Jako zase mně nepřijde, jako že jo, když někdy, dneska jsem teda ve sportovním, protože je vedro, ale jako abych měl košily a z toho mi koukal, protože oni jsou velký, že jo, oni jsou nekomfortně jako větší, tak to mi přijde, jako že úplně se k sobě nehodí, no. A jak je dobrý taky teda k tomu cestování, jo, když to vztáhneme k té předchozí otázce,
Tak já teď zase díky rodině už necestuju tolik ty jako destinace vzdálený, ale dřív jsem třeba jezdil tu Skandinávii, Island, na Sibiři jsem byl kolem Bajkalu, jo, ve Venezuele, Stolový hory a tohle, tak tam určitě bych je ocenil. Tehdy jsem ještě neměl. Tehdy jsem ani neměl pořádný mobil, jako, jo, když jsem to jezdil. Takže. Ale to určitě ty funkce by byly fajn. Ale v klidu, v té době já jezdil na té plastové motorce. Super, Martine, moc si děkujeme, že jsi dneska za námi přišel a i za fajn rozhovor. My jsme se toho dozvěděli teda hodně, možná i víc, než jsme chtěli někdy. A užij si léto, užij si dovolenou a jedeš teďka někdy na jachtu? Jedu na jachtu až zase úplně přelom září a října, ale jedu teď teda na tu klasickou dovolenou s rodinou do Řecka. Super, tak užij si dovču, posluchači vy taky, asi vás čeká v letě dovolená a mějte se krásně. Ahoj. Mějte se. Naschledanou. Taky děkuju. Naschledanou.